tohle je 11 temných mýtů v Pet Simulatoru X. Ještě než začneme, tak budu moc rád, když hnedka zandáte lajčík a taky si přineste náhradní kalhoty, protože tohle bude hustý. Mýtus číslo 1. Ve školce se prý nachází skrytá místnost a dokonce ji objevila Junglesova máma. Víte, jak ona vždycky bourá, tak normálně takhle letěla s hoverboardem a naprala to přímo do školky. Jak vidíte, ty dveře jsou zavřený, ale nejsou úplně zavřený. Dá se tam probugnout a normálně můžete být vevnitř. Sám bych tomu nevěřil, ale čekujte na to. Samozřejmě se tam dá probugnout jenom někdy, nevím proč, ale mělo by to hoši fungovat. Když by vám to nefungovalo, tak se připojte a odpojte, ale mně už se to podařilo jednou. Bum, dělej tak. Oh, jsem tady, hoši, děláš si srandu. Fakt to funguje, ty vole. Ale nejde to vždycky. Musel jsem se párkrát připojit a odpojit. Ale všimněte se, jak ty dveře problikávají. Jsou fakt divný, takový probugli. Čekujte to, normálně to problikává. Abyste mi věřili, tak se možná ještě tady sednu na Titanika. Yes, jsem tady a teďka čekujte, jo. Hoši, tohle by se mi normálně nepodařilo. Já jsem fakt v té školce, hoši. Takže tohle je mýtus, který určitě nikdo nezná, protože ho objevila Junglesova máma, hoši. Neskutečný. Určitě doporučuju si to vyzkoušet, jo. Mega cool. Mýtus číslo 2. Nikdy nehraj Pet Simulator ve 3 ráno. Jo, tohle už bude hoši děsivější, takže si radši vyměňte kalhoty. Tak jo, hoši, je 3 ráno a prý si mám teda oddělat všechny pety. To je prý první nějaký krok. No pets. A teďka tady by někdo měl být. Krasu, byly tady nějaký normální probugy a počkej, kde to jsem? Wait, co je tohle za divný Pet Simulator? Nemám to na ve 3 hodiny, protože to je Dors postava, ty vole, počkej, ne, ne, ty to je sík, ne, počkej, on je úplně liská, ne, pleskal a zabil mě, ty vole. Tohle bylo šílený, jdeme radši k mýtusu číslo 4. V první lokaci se tu prý nachází skrytá místnost a to hnedka u spawnu. Bude to trošku těžší se probugnout, ale pomůže nám tenhle diamantový důl, takže já tady proskočím tudy, ty vole, jak to bude těžší, než jsem si myslel. Určitě použiju hoverboard, tak tohle bude hard. Samozřejmě tady znám docela dobrý hekos a to je to, že mám samozřejmě Titaniky, ale já vám chci ukázat, že to dej bez něj. Protože pomocí Titaniku tady úplně jednoduše vyjumpujete. Čekujte to. Normálně bych vzal Titanika, bom, bom, to jde úplně snadno. Oh, jak mi svítí týpek. Teďka se musím dostat na druhou stranu. Dobrý, jsem tady tak. Tady, že se dá prý probugnout. Já doufám, že nespadnu semka. Vole, pojď, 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 kámo, pojď. Už tam budu, používejte hoverboard, vypínej, zapínej. Počkej, bom. Tak joši, zrovna jsem tady vypadl z mapy. Každopádně tahle skrytá místnost má ještě pokračování, ale to se podíváme samozřejmě v dalším mýtu. A jdeme na další mýtus. A to je prý, že když dohraješ jednu slavnou presnovou hru, tak dostaneš huge zdarma. Takže máme tu Pet Simulator, dáme Big Games a tady je samozřejmě tvůrce Preston, dáme Prestna. Jest to je ona 34 milionů. Je to hra, kde musíte přežít. Takže vlastně, když přežijete, tak dostanete huge zdarma. Uvidíme. Takže v téhle hře budeme muset přežít a jsme tady momentálně jenom dva. Wow, to je ten týpek s těma pilama místo rukou. Mega cool. Další mapa a to je prý džungle. Takže my budeme muset přežít v džungli. Oh, máme se teda schovat do 20 sekund, než to všechno začne, ale já nevím co, že jo. Není tamhle nahoru jeskyně. Budeme za mistrem Beastem. Dobrý, kámo, hele, držím se tě, jo, aby jsme to přežili. Venku se zatím ještě nic neděje. Nazdar, kámo. Hej, Šašku, kam běžíš? Oh, ty vole, to je láva. Oh, man, tak tohle není dobrý. Ty vole, to jsou nějaké ohnivý. Wow, wow. Oh man, tu je drak? Co tady ty vole dělá drak, kámo? Proč já propadl toho draka? Oh yeah, tak tohle je jízda, hoši. Ten drak tady normálně fluše ohnivý koule. A zatím to vypadá docela easyčkově. Počkej, životy. A on je zabil? What? Takže já to už je nedostanu. Zkusíme to ještě jednou. My jsme všichni umřeli. Wait a second, wait a second. Kámo, co tu děláš? Tady normálně jungles. Hoši, tak tohle bude hard. A zdaroši, hele, musíme na nějaký místo víc jako bezpečný. Počkej, tohle se mi líbí. Tady se dají nahoru. Tohle bude v pohodě, hoši. Teď jdou za mnou všichni. A zdar, kámo, hele, junglesy, to přežiješ. Mě ten laser rozbil. Ty vole, tak já to nezvládnu. Já to chci dohrát, abych měl to huge. To jsou ufoni. What? Ty vole, tohle je fakt nejtěžší presnová hra. Kam se hrabe Pet Simulator? Dobrý, dávám tomu hoši poslední šanci. A já doufám, upřímně doufám, že už to zvládnu. Ty vole, je to fakt brutálně těžký. Ale půjdu úplně na střechu. Půjdeme tady do téhle chaloupky. To je jak zemětřesení, ne? Počkej, co to je? Jo, hoši, zemětřesení. To máme jako přežít 80 sekund zemětřesení. Ta budova se začíná brutálně klepat. To není dobrý, tak. Počkej, ne, tady upadly schody už. Tohle není dobrý, neměl jsem jít dolů, protože nahoře to bude nejvíc safe. Teď jsem tady na schodech. 50 sekund, au, já jsem spadl na zadek. Ty vole, sebralo mi to trošku životu. Balkon, balkon, ne, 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 hoši, ne. Já jsem vypadl z té budovy. Hoši, co to je, ty vole? Au,
Au, ty vole, teď jsem pod tou budovou. Dobrý, ale zatím žiju. Ještě 20 sekund. Ty vole, dělej 10. Tohle prostě musím dokončit. Já jsem to zvládl. Paráda. Jezuši, jsem jediný, kdo to vyhrál. Tak jo, jdeme si pro toho Huge. Takže už jsem zpátky v pet simulátoru a tady bychom teda měli dostat Huge. Co? Takže tenhle mýtus je fake, faleš a podvod. No nic, jdeme dál. Další skrytý mýtus je, že prý, když si vytvoříš nový účet a otevřeš tam vajíčka, tak máš větší šanci na Titanika. Nezbývá nám než to zkoušet. Takže už si momentálně si zakládám teda nový účet. Angle si víc frajer. Heslo máme, dám, že jsem chlapisko. Přihlašujeme se. No je to tady, už mám momentálně nový účet. Takže už si přeposílám si vajíčka. Tak, dobrý den, jdu teda otevřít vajíčka. Let's go, zkusíme 3. Bum, mám úplně nový účet, tak doufám, že to teda klapne. Tady na tohle budu klikat, uvidíme. Dělej. Nic. What? Všechno má fungovat, ne? Větší šance na Huge nebo na Titanika a tady vůbec nic. Jo, zkusíme ještě jednou, to mi neříkej. Ježíš, otevřel 8. Já jsem retardovaný. Tak, tak. Nic. Hoši, když jsem dostal jenom blbý exkluzivky. No Jezuši, tenhle mýtus je určitě faleš a vůbec to nefunguje s novým účtem. Mýtus číslo 6 je, že prý existuje skrytý kód, který když napíšete, tak získáte zdarma 400 bilionů gemů. Takže tenhle kód píše tenhle týpek a měl by si zdarma získat gemy. Musíme to napsat. No to jsem teda zvědavý. Boom. Tady máme teda načíst 800 quadrillion. Tohle by nám teda mělo něco dát. Ne. Vůbec, Zoši. Tenhle mýtus je faleš a hrozně moc lidí to dává do shorts na YouTube. Nechápu. Máme tu ale další mýtus. Prý, když u pet simulátoru párkrát zaklikneš tlačítko lajku a pak dislajku, tak by se u tamté místnosti, kterou jsme předtím našli, měli ukázat nějaký skrytý dveře. Jdeme to vyzkoušet. Dávám teda like, teďka dávám dislike, teďka like, teďka dislike. Dobře, namačkáme to tady co nejvíckrát to jde. Bom, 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 bom. Dobrý, nechám tam lajčík. Lajčík, kámo, já tam chci nechat lajčík. Mně to buglo, mně to fakt nejde. Mně tam zůstal dislike, ty vole, já tam chci lajčík. No, dobře, necháme to takhle být zatím. A já si zase dostanu teda na tamtu skrytou místnost a mrkneme se, jestli se tam ty dveře objevily. Tak jo, už jsem tady a co? To jsou jako ty dveře. Ty vole, to nefunguje, ne? To je nějaký rozflákaný. Počkej, viděli jste to? Aha, zkusím teda kliknout Ečko, uvidíme, co se stane. Wait a second, kde to jsem? Počkej, co to tady je? Takže ty dveře tě teleportují do nějakého místa. What? Co to tu je? Bože, to jsem si podívat. To jsou nějaký temný petiné z pet simulátoru. No dobře, tenhle mýtus je totální lež. Mýtus číslo 8. Když otevřeš vajíčko na Titanikovi, udělá si ti duplikovaný Titanik. No moc tomu nevěřím, ale vyzkoušíme. Koho chceme duplikovat? Asi Korgio. Ten je nejnovější a mám ho nejradši. Bum. A na tohle budu klikat. Let's go. Co tam bude? Nic. Už ti zase jenom exkluzivs. Ale dám tomu ještě jednu šanci, protože mám poslední vajíčko. Zase jenom exkluzivka. Tenhle mýtus je total faleš, hoši. Mýtus číslo 9. V Robloxu je skrytý item, který když si koupíš, tak dostaneš Bloopfish. Takže bych vlastně získal Titanika za 22 trilionů. Jinak se na Titaniku trošku klesá, se mi zdá. 6,9. Dokonce i Jolliketka už klesla. 5,4 Titanic Korgi. Totálně jsem ho teda koupil. V lůzu, no nevadí. Jdeme to teda hoši vyzkoušet. Momentálně se nacházím v Avatar shopu a tady napíšu Bloopfish. Je to ono. Dívejte se, však tohle je normálně Titanic z pet simulátoru. Dobře, koupím si ho, připínám. Takže Bloopfish mám tady už hezky na ramenu. A kde je můj Titanic? Kde je můj Titanic, vy podvodníci? No dobrý, nechám si ji teďka pro štěstí, abych ji jednou získal. A půjdeme radši dál. Mýtus číslo 10. V téhle chalupě se prý nachází skrytá místnost. Jak si můžete všimnout, tak ty dveře jsou zavřený a nejde se tam momentálně ani probugnout přes hoverboard. Ale já mám takový dobrý triček, jak se tam dostat. Stačí dát like na tohle video a odběr na mém kanále a uvidíš, že se to otevře. Schválně zkus to a uvidíš. Tak jo, šani, dal jsem teda like a odběr a teoreticky. Uj, co? Ty dveře jsou fakt otevřený. Ha, tady můžeš normálně víc mapy. Ty vole, let's go. Tamhle dokonce kanon. Takže když dáš like na tohle video a odběr, tak se ti tady otevřou ty dveře. No, zkus to. Mýtus číslo 11. V Kedroldu se nachází skrytá místnost. Prý, když tam splníš nějaký úkol, takže něco speciálního dostaneš. To je tady, že jo? Tady pod vodopádem nacházíme se skrytá místnost, tak dokonce někdo je, hoši. Tak, co tady máme teda za úkoly? Proč co? Buď to tady máme teda hečnout 50 000 těchhle vajec, anebo tady můžeme zničit 250 tady těch truhel, to je docela nadlouho. A nebo utratit 5 trilionů tady těch rainbow coinů. Já mám 10 trilionů, tak já to zkusím. Zapínám teda auto hoši, a za chvilku jsem tady a uvidíme, jestli teda něco speciálního dostaneme. Takže už
konečně splnil jsem tenhle úkol a nebylo to tak těžký. Každopádně, co jsme teda získali? 270 pointů, to je všechno. Ty vole, jsem myslel, že aspoň něco dostanu. Tak to je totálně dubácký. Tenhle mýtus je faleš, protože dostanete jenom ty pointy a to dostanete úplně všude, že jo. Poslední mýtus je, že když si otevříš jedno z těchto dvou videí, tak dostaneš Titanika zdarma. Proč to neskusit?